Dnes vítám v našem televizním studiu velkého sportovce z maratonstavu. Je to Olda Šmída. Kdy jsi začal sportovat? Já jsem začal sportovat tak učení. Začal jsem hrát za Českou Skalici hokej závodně. Původně jsme si ve Stunici udělali hřiště hokejový, přihlásili jsme se do soutěže a hráli jsme tu nejnižší soutěž. Hrál jsem do 35, pak už jsem viděl, že tam jsem jak slimák na tom ledě, tak jsem začal běhat. První závod jsem běžel dvojice Vertyni. A tam jsem zjistil, že jsme byli poslední, tak jsem říkal, to není možný. Tak jsem začal blbnout, no a pak časem jsem se vypracoval. A měl jsi nějaké zdravotní potíže? No, měl jsem už třeba při hokeji, že najednou se nemohl vůbec. No a to se nevěděl, že mě buší srdce, ale na to mě přišli až v Praze, kde jsem byl na kontrole, že mám 220, najednou si mě zvýší tep. Pak byla operace a začal si vyhrávat závody. V kterém roce to bylo? 2006 mě to zařídil Karel se Špidlou, Upírkla, doktora. No a tam mě to udělali, tu arytmii odstranili a 2008 už jsem vyhrál mistra světa. Nebylo to jediné vítězství mistra světa? No pak další rok to bylo Zágrebu a Chorvatsku a další rok to bylo v Polsku. Pak ještě v 71. Koros Turíni, kde jsem suverénně vyhrál. No a přijeli jsme z hotelu a už jsem nevyhrál, už jsem byl diskvalifikovaný, protože jsem neměl reprezentační dres a měl jsem dres maratonstavu. Ale přesto to byly 4 tituly mistra světa. No já si ten čtvrtý počítám, ale nemám. A další úspěchy? Pak ještě 3x 3. na mistrovství světa veteránů. A běhal jsi i maratony? 3x jsem vyhrál v Brně na automobilové dráze, pak ve Francii Nové Brisach a pak 3. maraton byl Praha. A když jsi vyhrál závod, co pro tebe bylo největší odměnou? Největší odměnou bylo světlé pivo. Nepohrdl jsem ani tmavým, že jo? Hodně často běháš i závody do vrchu. Kolikrát si je vyhrál? Já myslím, že jsem vyhrál tak 8x běh do vrchu. Jo, to se běhá už o 40. Tam jsem moc nevyhrával, 50 jsem vůbec neběhal skoro. A všechno to přišlo až po ty 60. Takže jakou kategorii vlastně ty běháš teďka? Teďka běhám kategorii poslední 70 a konec. Věřím, že ti zdraví ještě dlouho vydrží a děkuju za rozhovor. Já taky děkuju. Pro televizi ES Jaroslav Jebousek.